ještě kousíček a máme je tu. Vystřelíš první? Uvidím, jak to bude zaměřený, kámo. Slyším je. Vystřelím první, ale mu tím kvérem, kámo. Střílejíš, taky si můžeš. Mrtvej. Máš druhý, jo? Jo. Kde je? Co to bylo? Mrtvej. Nice. Bereme odměnu. Mám bounty, mám si druhou. Loot Hunter. Jak to, že z každého nedostaneme my dvě odměny, tyvo, když byli u dvou bosů? A mě z každého jednu. Jo? No, ty ne. Ty jsi bral od dvou. Ne, od jedna, od jednoho botu je jenom jeden bot. Byly dva bosové, ne, vole. Teď zabili druhýho. Tam dva.